Tak, super. Můj. A co se vlastně má? Mama! Mama, I'm kurňa. Tak nic. Hustý, no. Jseš hrdej na sebe? Chlapče, možná šla ušetřit, ale řekla bych, že ne. Sama spadla 25krát na meč, přesně. Jaj. Sluší ti to, no. Doufám, že tě ségra takhle neuvidí. A nebo že už se neprobudíme z noční můry nebo něco takového. Jako je to pěkně udělaný, no. Nebo nevím, jestli pěkné je úplně nejvhodnější slovo teď po této události, ale to je masakr, no. Aj chlebe. Ola, what have you done? Ola, co jsi to provedl? Tuva's voice called out to him. No, to bude výčitek zase. Úplně skrvavený. Doufám, že se vykoupem brzo. To je děs. A, tak tady nám to asi lehlo popelem trošku. Andrej ji chtěl ušetřit, protože se mu líbila. A jak to dopadlo, to je dobrá otázka. Předpokládám, že můžeš, že tě jako zabije, když ty nezabiješ. A nebo stačí zandat jednu ránu asi. Vždy ho zabila. To je blbé. Jo. Ale vidíš, jak to tady vypadá? Za to taky můžeš ty. Jo, super, tak se zadusíme tady, no. Stejně už se nic jiného nezasloužíš ani. Ještě s tou písničkou, jako. Aha, tak tam ne. Dobře. Opravdu se zadusí. Chceme najít nějakou přístupnější cestu. Super, vyčítej mi to znova, mě to nevadí. Lítá ten popel a to a... No. Tam to nepůjde, musíme najít cestu, no. Tohle mě taky zabije, mám pocit. Tak půjdu tady po okraji, nebo jak to chceš řešit? Klidu! A ještě běhej do toho, no. Co ti zbývá asi? Joj. Ježíši Kriste.
Jsme ve špatným hůdu dneska. Nejde tím dítětem plásnout někam do potoka, aby se umylo. Já doufám, že ta možnost ještě přijde. Inkvizice. No. Dobře. Ne, to bylo naschvál, to bylo symbolické. No, asi budem blinkat pochopitelně, no. Dík, ale tohle bych nehrál, to chápu, asi. Že to není úplně pro každýho a každý na to nebude mít žaludek. Neil Schultz? Ježíš, co to zase je? Obejdi tu mrtvolu, aspoň nešlapej na ní. Tohle ne, tohle. Ani Ole na to nemá žaludek, přesně. OK, prvně knížku. Možná ani ne. Jo, tak to není o knížce, dobře. A o figurce. Jo, to je ta. Jak, s čím jsme bojovali. Aha. Nemám tolik prstů. Jo, on si dřepne ten nebyl. Tak, tak znova. Jsem si připadala jak u Cage. Aha, tam je klíč schovaný. Ale vezmeš ten klíč. To je asi nevím, jestli norsky nebo nějakým takovým jazykem. Zkusím na to vytáhnout lens. Trest čeká rouhače a bičování hlupáků do zad. Ze švédštiny. Uh-huh. Nebudeš to, ty to číst, nebudeš. Kam se na to hrabe Plague Tale? A jo, přišel ti jako mírnější, no jako asi je mírnější, no. Ježiši, co to je tady? Za pažravce. Jak je tady mám obejít? Oho. Oh shit. To jsou nějací zombíci, ty vole. To jsem snad v zombí hře? No vypadá to, že budem muset jít tou druhou stranou kolem nich. Zaklínače ti to připomíná. Hmm. Tomu snad budu časem rozumět. Učíš se švédsky? Dětský Hellblade. Já myslím, že i ten Hellblade není takhle brutální.
pojedu, jo, na doktorát do Švédska, nice. Tak to bude hustý. Darugové, a co mi k němu můžeš říct? Tak bych to měl dát, okej, okej. Hej, ty vole. Kurva, jsem nečekala, dobrý. Že tady jsou taky chlapci. Jen hezky papejte. Je to zombík v severské mytologii. Nemrtví požírají požírači mrtvých. Okej. A oni to mají nějak vysvětlené, jakoby jak to vzniká, nebo je to jako nějaký trest za něco, nebo... další knížečka. Duše zrádců, myslím. Byla to mírumilovná vesnička poblíž lesů. A v noci za úplňku začali vídat jako v lese nahou krásnou ženu s černými dlouhými vlasy. Nevím, jestli tam bylo zmíněno nahou, ale tady je nahá. Která jakože ji vídali prostě v těch lesích. Muži ji začali následovat do lesů. A někteří už se nevrátili. A ti, kteří ano, tak se zbláznili. Eventually, the villagers had enough. Ale už toho měli dost. They took all the dark-haired women of a certain age and put them on trial for witchcraft. A tak začali všechny černovlasé dívky a ženy prostě začal lov na čarodějnice, ale konkrétního druhu. A chtěli je jako, no, chtěli se toho zbavit a to je hnus teda taky, no. Začali je popravovat v naději, že najdou tu pravou. Ale muži mizeli i nadále během úplňků. Byli čím dál zoufalejší a tak upálili velkou část lesa v naději, že najdou tu divnou, krásnou ženu, ale bylo to jako zbytečný. Ztratili se, jak to říct. Byli ztraceni prostě, tak bych to řekla. Zabili své vlastní matky i dcery a upálili kus půdy. Five brave men took matters into their own hands. They put on their coats and walked into the burnt forest to hunt for the woman with the dark hair. A jedné noci za úplňku opět se sebralo pět odvážných mužů, vybavili se tady. Vyzbrojili se, řekněme, a šli pátrat do té spálené části lesa tu černovlasou ženu. After a time, they saw the beautiful woman standing in a clearing. Jako jasně před nimi stojí. Okamžitě byli očarováni. A byli dovedeni hluboko do lesa. Ona byla ten měňavec, jo. A změnila se v to, co muži chtěli vidět. Odlákala je. A když byli blízko na dotek, tak se změnila v něco strašidelného, strašlivého. Hung them up in the trees and drew strange powers from their stone. Takže to, co jsme viděli na těch stromech, byly všechno její oběti, chlapi, co za ní šli. Rozpárala jim hrudník a pověsila je na stromy. Výborný. Výborný. Tak to nevím, čuvače. To je postýlky? Není ti líto? No tak ono asi nemá, ona je jako zjevně zlá bytost, co je lákala na schvál do těch lesů, ale... No. Je mi líto těch zbytečných obětí, které tam napáchaly kvůli ní.
To je logický, malý kluk se nenechá svést, to je pravda, no. A nebo už má jasno ve své orientaci možná. U postele? Jako tady je nějaký nočník, po kterým se mi nechce chodit, nebo zmyslel něco jiného? Já nevím, jestli to jsou jako dveře a nad... Není to, já nevím. Já v tom jakoby nic nepoznávám. Jestli nad těmi dveřmi mám zasvítit, jako, nebo... Tam, ne, nevím. Nepoznávám to. Nebude to hrobeček? Jako i to je možný, ale... Já fakt nevím. Tohle je jistá sebevražda, bych řekla. Já tady vyplaším ty ptáky a jsem hajku. Dobrý. Jen papej. Že tady je mi to taky k prdu, ne? Nebo jsem schopná vyskočit nahoru? Je! Yeah, oni mě chytnou i tak, aha. Dobře. Up. Ježiši, jsem se lekla, že doskočí. Kam jdem, chlape? Chlapče teda. Jejda, tady ty kříže. Aha. Předpokládám, že nevidí tolik ve tmě. Všechno sem nalákám. Dobře, to nezabralo. Bych potřeba chlapče, aby šel do řeti. Dobrý, tak je dementní úplně. Kša. Máte pěkný trávník na střeše. Aha, tady to čarodějnice zase nějaká zamkla dveře. Nebo? Počkej, a nedá se jít tím oknem náhodou někam. Jdu. Tak, co tady máme za symbol? Takový papežovský klíč. Souměrný. To tam opravdu asi není. Není. Hořití maštal, přesně. Tohle tam je. A tohle taky. A ještě je tam něco, nebo to by asi mělo stačit? Jo ne, tam je tam ještě něco dole, ještě dole křížek mi chybí, pardon. Chlapče, už by se mohl ale trošku umít od té krve, ano? Nebo jsi čistý? Jo, on už je čistý. Tak, čo uhelník, čtverec, kolo taky asi? Ne, kolo ne, ale trojúhelník a kolečka. Takže toto tam je. Toto tam je taky. Co bylo to třetí?
to ne. Tohle ano. A kolečka. Tam můžu nahoru? To je svíčka totiž asi, aha. Jo, klíč je tady, no vidíš to. Je furt zakrvácenej, no. Nevím teď jestli... Jo, dobrý. Možná fakt šlo o to, kolikrát jí bodneš, protože ti ta krev přibývala. No jasně, však jo. Právě, takže je to o to brutálnější teď. On by asi byl od krve i tak, ale daleko míň prostě, no. Může dovnitř? Jo. Gryša. What the hell? Kytička. Vyřezal tam květinu. Asi se nudil před smrtí ještě. Budeš schopen to slést? To je vůl. Ne, to je pro případ, že bych spadla. Aha, já myslela, jestli tady někam nebudu moc jako zajít. Nemůžu. Dobrý. Kytička a to mrtvé tělo nezajím. Však říkám, že to vyřezal před smrtí. Ale ano, hlavní hrdina se zaměřil na kytičku. Jsi hňup, pojď. Ty kokos. Co děláš? Ty jsi úplný magor. Jesus! Já, bomba, zase prstičky. Jaj. Dobrá práce, vole. Právě, že Jesus tu moc nepůsobí, ano. To máš pravdu. Ble, a tu jsem pitval lidi, no? Jaj, tady taky mrtvůlky. Já po něm nechtěla chodit, já myslela, jestli tam není nějaký loot. Ta postel uprostřed místnosti je zajímavá. Pohádka. Další, chuťovka, jo. Drahý deníčku, jsem do něho tak zamilovaná. Ani to neumím popsat. A mám pocit, že miluje i on mě. Pořád se snažíme vyléčit z těch temných dní. Ale alespoň má láska přežila a máme se navzájem.
Po tom strašlivém honu na čarodějnice jsme konečně v bezpečí. Mysleli jsme, že budeme mít jako klid a mír, a pak přišla nemoc do naší vesnice. Nějaký mur. Vypadá to, jako by to byl trest za naše hříchy. Možná si tohle zasloužíme. Lidé říkají, že vídají starou ženu. A kdykoliv projde v noci, tak lidé onemocní. Doufám, že nedojde k mému domu. Každé ráno onemocní někdo další a pak krátce potom zemřou. Ani jim nejsme schopni zařídit pořádný pohřeb. Je to strašlivé. V noci, že se z hrobů vlastně mrtví probouzejí a jdou se živit živými. Jsem tady zabarikádovaná, uvězněná a oddělená od mé lásky. Kéž bych s ním mohla být. Doufám, že ho potkám v následujícím životě. Už mi došlo jídlo. A hned za dveřmi jsou mrtví. Tolik mi chybí. Ty vole, čím dál větší svinstva, čím dál větší tragédie, jdeme. Nebo to byla jenom, jo, to bylo jenom takové jako pomrknutí, tak já jdu pryč zase asi. Kam mám jít? Nahoru? Oh, můj bože. Yeah! Ale... no. Co si budeme povídat, v této vesnici nechcete bydlet. Slečna definitivně píše jak doktor. Čili jak já. Ano, souhlasím. To podle mě jako nestihnu, jo, ale zkusím. Dobrý. Zmákla jsem to. Aha, tak asi neutíkám do baráku. Ale tady. Otevřu si stůl. No tak. Výborně. Aha. Dobře. Tak tady má to nepůjde. Tady jsem taky zabarikádovaná. Tak jdem tady do stájí nějakých. Nebude tu zombie kůň? Nedivila bych se. A kam to jdu? Když tam. Mě to zajímá. Tak nic. Tady taky nic. Asi půjdem nahoru, ale já si to chci projít tady. Tady taky nemůžu, já myslím, že tam budu moct vlézt. Dobře, tak jdem nahoru. Dobrý, spadnul dolů, debil. Do číči. Co s chlapci tady? Dobře, takhle ne. Tak trochu se mi zdá, že mu ohnívá ruka, přijde ti. Ne jako hrdinovi tady, víš, ale... Nevím, nevím. Já myslím, že... Jo, ale jo, možná, hele. Nevím, no. Budeš spát v noci. No je to docela hustá no je. Severská... Jak to slyším? Severská adventura. No tak severská, to je jasné. Jako asi to je krev, ale možná narážíš na to, co bylo v Senue a tam to taky tak jako bylo, že každá nějaká smrt nebo nějaký takovýhle případ vedl k tomu, že o tu ruku přicházela pomalu, že jí to pohlcovalo, ta temnota. Nevím, jestli to tady tak úplně brát, no.
Jo, že by jako chytil ten mor, to si nemyslím, že by tady chytil mor. Ale věřím v to, že tady bude, že to jako buď skončí tak, že se obětuje za tu sestru, anebo tu sestru najde mrtvou už. Tak, super. Můj. Já jsem spadla s nima. Mama! Mama, I'm kurňa. Tak nic. Pojď ještě. Tak, ideální. Ne, on se tam nechytne, no. Hele, ale oni jsou dementi. Dobrý. Oni fakt reagují hlavně na to světlo. Ale tady, jo, no, tam jsem asi svítila, jak šel po mně, no. Debžot. Ticho. Tak jenom potichu prostě, no. Co mám dělat? Zapla jsem cheaty. Dobrý. Já nemám páku. Kde ji mám vzít? Tady je, možná? Doufám, že jo. Dobrý. Vem páku. Máš ji, jo? Jo. Pozor. Přesně. Tak jdem. To je fakt magor, ale ten kluk. What the fuck? Jejda, jakých krysiček se svítícíma očima. Kilo čeho? Nežer ten pytel. Bude ti blbě. Budeš přežraná. Mouka, asi mouka, no. Jojda. Tady to žije. Není tu nic? Není. Sůl? Možná. A to nevím, jestli by žrala krysa. Co to je? Jo, tady visí. Mně přišlo divný, jak oni tak divně vibrujou, jako na těch lanech. No fuj. Dobře. Paní, vy jste dál, naschle. Piš. To teda, Marťo. Nebo nežije? Toť otázka, no. Tak, jsme zde, ale nevím, jestli tato svatá půda nás úplně zachrání. Spasí. No právě, no, kostel. Kam si to mám stavět? Nevím. Tady? Jo, tady. Já polezu nahoru. Uhum. Bůh, ano, ale to na to V asi nepřeloží, no.
Je ona tady jedna hoří zrovna. Ale nemůžu s tím nic dělat. Fakt ne? Chlapče? Ty ostatní nemají knoty. To je ten král. A dole je ta, to je ta víla, ne? Tu, co jsme potkali a tam je ten troll. Týpka s kosou ti přišla, že tam je? Já nevím. Bůh žehnej je tam. Šlapu po mrtvolách. Ty seš fakt úplně zaprasenej, musíš se pak umýt, fakt. Zas ta Priscila. No. Tak, je to něco zajímavého. Zajímavý úhel kamery. Jo, dobrý. Čekám, že vstanou ty mrtvoly a půjdou po mně. Nevypadá to tak. Tady asi, ale jo. Zdrhej! Jsem šla blbou stranou. Kam jdou? Aha, jak se tu namrcasili. Zajímavé. Na hřbitov, jo, to je nejlepší možný nápad, ty vole, jít na hřbitov takhle. Do dele. Ty krávo. Ta hudba k tomu, to je boží, ale jako hudbu mají úplně neuvěřitelnou. Dali kostričky? To je neudrží ten most. Jo. Popadali kostričky. Mysleli, že znají zkratku, kde Gascoin. Ano. Ale ty debile, neskáč nahoru. Zajímavý, to jsem mu říkal taky, zdrhej. Oj, tady to hnusný, jak může člověk spadnout rychle, snadno. A co si myslíš, že tímhle docílíš, že tady vylezeš nahoru? Neříkám, že jsi mohl jít jako jinudy, ale víš jak. Jejda. Sovo babuška s hraběma? Tak jdem. Jo, je to. Vypadá sakra dobře a je sakra dobrá teda. Skočíme si šipku. Geronimo! Teď už to nabírá Dark Souls atmosféru. Nějaký farmář. Hej, co to máme? Máme tam vlevo nahoře. To je měsíc jako, nebo slunce zatemnělé, nebo... Aha, Dark Souls, no. Výborně. Zatmění máme. Bomba. Já si asi budu hrát na maják s tím světýlkem, co mám v kapse. Možná se přemístím. Jo, jo, Daku, no. Jestli nás teď odnese vrána.
Vylečíme tím tuto zuboženou zemi? Ty kokos. Tohle je slušně na hlavu. Doufám, že mám jenom spánkovou paralýzu celou dobu. To je ale fakt mega psycho. Můžete mi říct, na jakou bytost se to díváme? Nevypadá to, že by to pomohlo rožnutí majáku. Ale jo, jednou za čas se to rozsvítí, jako, ale... Já bych asi potřeba jako vidět, kam můžu jít. A já to fakt nevidím. Mám skočit do vody. Whoop. Aha, to je mělký celou dobu. Dobrý. V cajku je to. Jsem tomu nedůvěřovala absolutně. A teď odplujem na člunu. No dobrá. Ty prkna právě nevidím. Prkna tam nebyly. Byly tam, byla tam mělčina. Plav, ale někdy, nevím proč, nechce... Já myslím, že to je samotná jako smrt nebo nějaký převozník, ale proč nemá fakt kosu místo teda hrábě, no, proč má hrábě místo kosy? A jsme v Abysu, děláš si pr... Já nechci jít do Abysu! Do prdele práce. Já vůbec nevím kudy, jako třeba, nebo... Chrissy! Okej, dobře, okej. Fajn. To kolik vás je, vole, a jeden by nestačil! To by nějak smrdí z držky. Já to oko netrefím. Kde jsi? Frtko. Jak se mám bránit vůči těm krysám, jako? Absolutně netuším. Čtyři králové incoming, no jo, no. Je to tak? Ty vole. Se posl***a. Pokaždý něco jinýho. Hej, to je naschvál, ne? To jako je předskriptovaný. Tady to se má dít asi totiž takovouhle formou, že mě ty krysy sejmou. Do frňáku! Do frňáku! Já vím, že to je tadle, no, jako. Do oka. Tam nedoběhnu. Druhý vošiško. Nic, no, musím zjistit, co s nima. Jo, dobrý, takže opravdu jenom se jim vyhnout. To je docela v pohodě. Už tam budem, nebo čo? To zranění je nepříjemný. Nechceš mě nechat, ty opice?
s hráběma. Proč sleduješ moji cestu tímto světem? Paní hraběnka. Doslova. To je ale humor na úrovni Plotinky. Další kolo? Fakt to zrní, ty kokos. Aha. Dobrý. Kuno. To si děláš srandu. Hej, to je dobrý, ale to jsou jako takový jako zajímavý, divný situace. Co nepochopíš, jako, že je to napadlo vůbec. Ale famózní práce. Dobře. Ty mě chceš nas... Hovole. Do oka teď nemůžu. Mně totiž vždycky přišlo, že ty krysy běží, že se ke mně jako seběhnou, takže že jim se jim jako nelze vyhnout, ale dobrý. Ty frtko. Musím najít tu pravou, to je tamta. Můžeš přestat si zahrávat tady s tou gravitací a fyzikou a vším. A hlavně s mojí hlavou. Ty vole a dost, která to je? Tady ta. Ne, no mi zmizela. Nevadí. Teď jim neuhnu, dobrý. To je úplně skvělý, ale... Asi se lidi lépe hrabou, než kosí, když na to koukám, přesně. To bude vončo. A nebo zkrátka tu kosu už měla tolik opotřebovanou z těch všech svinstev, co se tady děli, že prostě si musela najít náhradu, nový nástroj. To nepříjemný, to zrnění, nevím, jak to vypadá na streamu, ale asi divně. Jo, jako je to prostě místama, jsou to tak bizarní výjevy a že je to vtipné a pak vlastně si člověk zas uvědomí, jak strašná deprese, tragédie a hnus to je. Takže přesně hra pro mě, jako. Ty pipik. Která to je tadle? Aha, tak teď nevidím, vole. Když jim nesvítí oči. Dobrý. Jsem to nestihla, nevadí.
Jsem ji nečekala tak moc na boku. Nice. Pokořeno, ať už to bylo cokoliv. To bylo hodně dobrý. Podařilo se mu, jak to říct, přejít přes tu temnotu. Překonat ji. A došel k hoře. Respektive doplul. Konečně mohl najít svou sestru. Nice. Ta hra si 100% nějaké ocenění zaslouží. Jednoznačně souhlasím. No ale to zatím nejlepší indie věc, co zhrál. A zase to černobílý. A teď můžeš do té vody teď vlíst, teda respektive do té krve. Asi jo. Stejně už si od krve, tak co? Vůbec nevím. Eriku? Lara, no. A teď jsme úplně... Ježiš, mankote. Úplně skrvavení. Myslela jsem si, že to bude chill adventura, ale vidím, že Senua je procházka v parku. No. Jako z toho dema to rozhodně nepůsobilo jako chill hra, ale... Ani to nepůsobilo zdaleka tak temně, oni tam dali víceméně ten nejslabší odvar, co tam jako je, jo, jasně, bylo tam téma té smrti a toho prostě vodníka, co není vodník, ale láká na tu hudbu své oběti, a, ale nebylo tam ani tolik svinstva, ani tolik krve, jak kdekoliv jinde. Takže to nahlodali pěkně. Ale zároveň to člověk absolutně nečeká, teda. Začíná ho hlodat svědomí. Litoval toho, že nedokázal jakože zachránit to miminko. Zastavit tu ženskou. Že ztratil ségru a dostali se do této situace. A že zabil měnivku. Měniče. Měňavce. Je to 18+, já si myslím, no, že by měla být. Oh.
he had reached the end that Tuva had pointed him towards. Now, entering the halls of the mountain, Ulle was ready to find his sister. Dobře, takže došli jsme na místo, kam Tuva jako ukázala, kudy se máme vydat, a teď jsme už připraveni vejít dovnitř a najít naši sestru. To je král. Můžu s tím králem něco provést. Jako já vidím na zemi ty čmouhy, ale nevím, jestli s tím mám něco dělat. Něco mám udělat, ale já to nevidím. Jako tady jsou, tohle to vidím, ale OK, dobře, takže jenom tohle, jo, nic víc. Aha, dobře, tak jdem. Do knihovny zase. A jsme za knihovnou. Jak v Interstellaru. Jo, vle, ty máš jiné levo, rozumím. V pohodě. Povíš mi něco novýho? Exhausted. Vyčerpaný. And at his wit's end, King Nils came to a witch's house. A zakrvácený došel král k domovu čarodějnice. He fell to his knees. Padl na kolena a prosil ji, aby pomohl vyléčit syna. Souhlasila. The flower held tremendous power that could only very carefully be used for good. Jasně, a držela tu květinu, po které ten král tak toužil. Instruovala ho. OK. Takže pozvali smrt. Ulrik began to recover. Nebo jako já to brala tak, jako, že jí pozvou a pak to s ní projednají dobře, a tak jsem to pochopila špatně. Zkrátka ji chtěli obejít, no. Další den našel svého syna mrtvého. Mauše. Heartbroken, King Nils turned to the bloom which had promised life, and instead saw it as an escape from his suffering. Mhm. Takže to obrátil proti všem. The witch, having come to visit the king and the prince, looked at the nightmarish scene in despair. Mm-hmm. Čarodějnice se přišla podívat na návštěvu, jak to vypadá, a viděla tady tu spoušť, co napáchal král. She raised a mountain on top of King Nils. A tak nad králem nechala vyrůst horu. That he let loose upon the kingdom. Mm-hmm. Hodná čarodějka. To this day, moc to nepomohlo. The trolls still feed him as punishment for his evil deed. OK. Trolové ho stále krmí? A nebo ještě něco jiného? Má to ještě jiný význam? Jako za trest, zkrátka. A tady máme taky něco, ale není to to, co jsme četli už předtím? Jo, to je začátek. Dobrý. Aby jsme si to připomenuli eventuálně, nebo kdyby to člověk minul. Juj. Pan knihovník. Jako být dítě a tohle mi číst, tak nespím? Já věřím. No takhle, že když dají víc než lístek z té květiny, tak je to jistá smrt. Dobré. Aha, já nemůžu pryč. Počká, s tady jsem přišla, ne? Mám pocit, nebo? Co teď? Mám jít zpátky? Tak já jdu asi zpátky. Nevím, uvidíme. Nemůžu tady zahnout? Ne. Textura? Nezůstaneme s panem knihovníkem? Já myslím, že by to byl pozitivní konec, ale asi ne. Možná lepší konec, než který nás čeká se sestrou. Já se obávám, že já nemůžu pryč. Nemůžu, no. Fakt ne. Come on. Chlapče, ale umí se fakt. Na to se nedá dívat.
Mám ještě něco hledat tady? Brácho. Já čekám, že sestra bude taky K.O. No, říkám, já si myslím, že to bude smutný konec, že buď se kvůli ní obětujem, anebo už bude po ní, no. Se tady pagnou, vole. A je to tady. Dobrý, on se. No, možná je v prdeli. A je. Na, jste něco viděli? Já ne. Já prostě nevím. Už. Mně se to nespustilo. Tady je král se synkem. Král s malým synkem. Král s ženou. Aha, to jsou jenom takhle tři obrazy, dobře. Já si tady můžu hačnout, super. Koník. Čorně mu nějaký hračky, už je nepotřebuje. Dobře. To si vem. Meč. A král. To je k něčemu, kurňa? Uvidíme. Ježišmarja. Zakrvácená postel. A nebo tam někdo rozlil víno. A nebo tam někdo rozlil krev. A krev z toho. Jo, na tom jdou čísla asi. Tady je čtverka, ten pohár. Šestka, pardon. Tady chybí hodiny, takže budu muset najít ručičky a... nebo něco takového. A tady bylo taky číslo. Jo, tady je dvojka. 2, 6. A ručičky tu nebyly teda fakt někde? Šišky. Pěkně, no. Možná ve vedlejší místnosti ještě, nebo ta bude zamčená na to, možná. Toto ništ. Nejde, no. Fakt ne? Dobře. Na konci budeme hrát šachy s těmi dřevěnými figurkami. Bomba. Vůbec v tom nebude bordel. Aha. Jo, my se na to oblíknem. Dobrý. Jo, koně jsme už viděli. Máš v kapse ručičky? Nice. A v druhé ne? Ještě druhou musíš někde zajít. Tak. Já nevím, jestli dát jako 2 hodiny, anebo to bude, no půl asi logicky, no. Nevím, jakože nemáme druhou ručičku. Někde musí být. Není v tom obraze třeba schovaná. Nevypadá to. A nebo musím dát správně jednu ručičku a pak se mi odemkne druhá, ale... nevím, no. Právě zajímavě v těch šatech, chlapče. Jo, takhle. Já to musím seřadit. Takže tady je ta stříbrná něco. Tak to bylo těch 2. Pak je pohár a pak je tady synek starší a to je ten meč už asi. Takže prvně mám dát podle mě tohle a to je... nebo počkej, myslíte, že to je po smrti toho? Ne, to se narodil malý. Jo, tak první musí být pohár, kdy ještě syna nemají. Takže pohár to byla 6, že? VI.
Až jak to mám do... Jo, tam totiž budou tři ručičky. Mhm. Tože VI mám a nic to nedělá, ale mám se někde sednout, jako čekat, nebo tohle se neotevře? Neotevře. No tak řekněme, že jsme zandali dva. Ale já bych prostě měla začít odtud, jestli chci jít po poradě. Jo, jestli chci před narozením, pak se narodí a pak vyroste, tak řekněme, že dáme, můžeš prosím tě se pohnout, řekněme, že dáme tady těch, kolik to je, 6? Že dám 6, pak 2 a pak 10. Tak to zkusme po sobě. Takže 6, jo, to není 6 zase. Zas blbnu s těma 4, nevím proč. 2 a 10. A já nevím, jestli mám střídat směry, nebo nemám střídat směry. Ne. Jo, střídat? Ať jak mám začít, jako, nevím. Takže 6, 2, 10. A když tak zkusíme obrácené pořadí. Jo, je to dobrý. Nebo něco vypadlo. Jo, tady je. Tady máme klíček. S korunkou. A tady můžu? Už ještě? Už ne. Dobře. Něco mi říká, že ještě budeme bojovat s králem možná. Ježiši! Jsem úplně nechtěla asi zrovna... Ale jak mu tady chrápou, ale neměli by makat? To, co tam kuje. Já radši počkám. Aha. Dobrý, no. Vylézt? Jo. Chytni se. On se... Nechytl se, že? Škoda. Král nás adoptuje. No je to divný, jako že jsme oblečení jak on. Možná to malinko smrdí tím, že jsme králův syn a nebo ho v nás přesně uvidí a bude v aleji na blito potom. Do boku běž, do boku. Já taky děku. Já nikdy nevím, kterým směrem mám začít a co je myšleno doleva, co je myšleno doprava. U sejfu. Nikdy mi to nepřišlo. A on se zase odrazil. Nikdy mi to nepřišlo dostatečně srozumitelné. Radši počkáme. Dobrý. Aha. To je demence. Mě to zabije? Já jsem spadla, aha. Jo, já musím přes to, nahoru. No tak, to nepřeskočí. Up, ne, tak ne, tak to budem se nějak vymyslet, ale já to nevidím vůbec. Jo, aha, on se chytne,
Ty vole. Dobře. Ne! Zrovna tam mám děuru. Doprčit. To nevím, jak to, že mě nezabilo. Ty debile. On to nějak divně klouže. Dobré. Tak jsem to nepochopila. Běž, co ti je? A on se zasekl o nějakou texturu debilní. Tohle mě vytáčí, fakt. A, pozdě, dobrý. Můžu tady přes to projít? To nejde, ne? Jo, jde, dobře. Tak to se divím. Mně to přišlo moc úzké. Tak, jdeme. Co to bylo? Já myslela, že on bude mířit, to mě nenapadlo. Myslela jsem, že musím přijít blíž. No král taky bude asi docela velký, no. Brána, která měla být zavřená navždy, je teď otevřená. To je král? Jak ta koruna tam visí nahoře uprostřed? Oh no. The mountain king who was meant to be hidden forever was now revealed. Král hory, který měl být navždy skryt. He just had to reach the sack. Before Lilimur ended up as the giant's dinner. Aha. Segra nám skončila jako večeře pro obra. Obry, no. To mám oběhnout, vole, nebo co mám dělat? Zkusím to oběhnout. To mě uvidí, ne? Je mu to jedno? Možná je mu to jedno. Můžu vylézt po tom meči? Můžu. Hned jsem si vzpomněla na krále z The Longing. To je takový, taky takový král hory a taky ho trošku někdo dlouho neviděl jako a budil. Pak budil teda. Já ho asi neměla budit tady v tomhle případě. Úplně jako nevidím, ale dobrý. Pojď. Já bych asi neměla tady používat to světlo. Aha, asi budu muset, dobře. To je debil. Ani o mě nevěděl. Dobré, no. Ten, ale jsem musel hladovět dlouho, jako no. Nevím, proč zrovna naši ségru musí servírovat, co to jako je.
říkám. A to se na tom fakt musím stát. Takže si zase zasurfujem, OK. Mně to nevadí. Bude sváča navíc pro pana krále. Fakt je tu pytel, tyjo. No, ona je furt v tom pytli, v kterým ji chytli a našli a odnesli. Co to? Aha. Sakra. Dej jí rozvázat, nebo něco jiného? Kam jí nese? Asi jdou servírovat jako nějak nobl, nebo nevím. Jo, takhle. On mu jí nese takhle, jakože, Ježíši Kriste. Jde krmit prostě, no. Krále. Ne. A jak to chceš teď zachránit v tuto chvíli? Mám tam skočit taky jako a budem se tam někde v útrobách krále mrcasit? Nebo co tady jde? Sežere. Ano, prosím, zežral mu sestru, ano. Král hory. On mě viděl, že jo? Neviděl. Teď už mě uvidí. Minimálně. Lilimor nebo Lililes? Ježiši Kriste. A ten soundtrack? Co děláš tím nožem? A já jsem spadla. Tak s tím jsem nepočítala. Vždycky spadnou, sakra. Medle. Medle, pardon. Zbytečně spěchám. Tak a teď bude hůř ještě. Neznám název, bohužel. No však já vím, to mi došlo. Kokos. Další kytičky, dobře. Geniální, ale naprosto. Dobře. Jsem nečekala. Budem zrychlovat, přesně. Není tato náhodou i v The Witness? Jak tam plníte něco na ten čas? Jože. Každopádně to dneska už nestíháme, bohužel. To si bude muset dát příště. Tak, jdeme tak jako nepěkně se vrátit do boss fightu a pravděpodobně to i dohrát. Uvidíme, jak moc to bude náročné. Jo, výborně.
dobrý, že mi tu arénu vyčistí tím švihem, tím mečem. Moc dlouho mířila. Ne, nestíhám. Jsem měla skočit. To je chyba, já nesmím. To riskuju moc. Co to je? Dele. Co to má za fázi? Co s tím mám dělat? Tím jsem nepočítala. Jo, počkej, to je mezifáze. Mě to uložilo. On má ty kytičky pryč některý. Zajímavý. Dobře, vyzkoušíme si, co všechno dělá, no? On bude aj zpátky. Jde s tím? Dobře, hajde. Já jsem posral právě. Tímhle vůbec nevím, co si mám počít. Jestli mám skočit k němu, nebo možná se jako skrčit, vůbec nevím. Co to má znamenat ta vlna? Jejda. Dobrý. Poslední kytička! Teď se mám chcípla. Ježíš, další padají a já se nevejdu! Dobrý! Shit, vedle, já panikařím, pardon. Uklidníme se a doděláme to. Bramble weakened. The Mountain King saw clearly for the first time in centuries. And what he saw reminded him of his beloved son. Oh. To, co viděl, mu připomnělo jeho milovaného syna. He would not lose him again. A znova už ho nechtěl ztratit. Ale ne. Já tady nechci zůstat. King Nils would overcome the darkness. Okay. Přemohl tu temnotu, která se v něm skrývala dlouhou, dlouhou dobu. To je fakt divná kytka, ale... A co teď? Mám ti šáhnout na kytičku? Ta hudba, zajímavá. Vůbec se mi k tomu nehodí, jako částečně. Tam takové moderno. Aha. A k tomu mám běžet? Není to úplně blbej, ne? On to asi udělá za mě, jako, no. Dobře. Tak jo, tak asi vylezem po tom meči. Jsem zvědavý, co z toho bude, zatím je to takové zvláštní. No my už jsme skoro na konci fríku asi. Takže zatím nevím, jestli je vhodné slovo. Král je mrtev, ať žije král. Ne, my jsme mu akorát otevřeli oči takzvaně a vyčistili hlavu možná trošku. Možná si to otevřel on sám. I po ruce mu polezu, no dobře. Jo, však to je v pohodě, fríku, já jenom, že jsme to už vlastně nakousli minulý stream a máme, kolik jsme tak hráli, 3,5 hoďky, 4, vlastně 4,5. A je to fantastické naprosto. Přemýšlím, kam mám jít. Jo, aha, já jsem tam měla zůstat, tak to jsem nevěděla.
a ryb. Tak, šup. Tam byla totiž nějaká interakce a nevím, jestli ho mám jako ozářit světlem, možná by dávalo smysl. Jo, to bylo výborný, no, s tou smrtkou. Ne, dobře, takže ne. Já vůbec nevidím, kam bych měla jít, teda. Jo, dobrý, já mu musím skočit na fousy, no, tak to mě nenapadlo. OK, byl korunován. No, my jako musíme jít pro tu ségru, ne? Jako dovnitř. Wow. Chytneš mě? Co děláš? Jo, ty myslíš, jako, že to takhle zachráníš? Wow. No a teď ale fakt umřem, jako. Segra vyleze, ne? A bude v pohodě. OK, až takhle? Si prořeže si cestu ven? Jú. OK. Já to říkala, že asi umřem, jako pro naši ségru. I když ještě asi, nevím, neházejme flintu do žita. Tuva had one last gift to give to Ole. Tuva měla poslední dar pro Oleho. Jo. Tak to zase jo. Oh-oh. Začíná se nám bortit hora nad hlavou. Ty krávo. S tím, že král zemřel, se začalo jeho vězení rozpadat. Je, hele, kamoš! Že nám pomůžeš! Nevím, jak se pohybuješ, ale helfni! Helfni nám, prosím! Jestli tam stihneme s tou ségrou doběhnout. Dělej! Jestli se obětuje kvůli nám. OK. Se probouzíme ve své vlastní posteli, to snad ne. A nightmare woke her up. Noční můra ji probudila. Frightened by her memories. Vyděšená svými vzpomínkami. She searched for her brother's comfort. Aha. Hledala uklidnění u bráchy, ale nikde nebyl. Co se zase stalo? Předtím vyšla ségra na dobrodružu, teď brácha? To snad ne. Historie se opakuje? Hele, tady máme tu sbírku těch sošek, co jsme všechny našli. Chybí mi asi? Nějaká mi chybí určitě. Minimálně jedna. Prostě teď hrajem za Lily Moore a Ole je, já nevím kde, doufám, že šel do kuchyně jenom se napít, najíst, asi ne, co. Krucinál. New Game Plus. However, the darkness outside did not scare her. Ta tma venku ji nevyděsila. A co děláš, blbečku? Kde jsi byl? OK. Protože věděla, že má svýho bráchu. A šli ven jako spolu. Na tajné toulky lesem určitě zase, to snad ne. Skvělý to bylo. Výborný.
Výborný a doufám, že udělají ještě něco. Časem. Klidně v podobném duchu, klidně za tu Lilimor, klidně něco úplně jiného. Ale nečekala jsem to, že to přežijou, jo? Buď jsem čekala, že prostě umře Segra, anebo že umře on při té záchraně jí. Každopádně atmosféra úplně vynikající, vizuálně taky moc pěkné. Je tam určitá dávka roztomilosti a zároveň je to hrozně nechutný krvák. Takže tam máte takový správný kontrast mezi tím zase, co se tam jako děje za hnusy a tím, jak by to mohlo být kouzelné, krásné místo nebo kde si bývalo. A je to boží. Je to boží, hodně intenzivní to bylo místy. A každý ten boss měl něco do sebe, fakt to bylo zajímavé. Vůbec nezabila třeba slinky, ale vůbec ne. To byla podpásovka jako. Dobrý, já jsem unešená. Za mě hra, ke které se určitě budeme vracet. Pravidelně, stejně jako Little Nightmares si zopakujeme jednou za čas, tak tohle bych si taky zopakovala, protože to je boží. Je to výborný. Je tam achievement za to, že neumřete celou hru ani jednou, což mě se teda rozhodně nepovede, ale pokud náhodou v následujících 30 letech, kdy to budeme opakovaně hrát, se mi to povede, bylo by to hezké. Velice drsná a nádherně propracovaná hra a je hodně pěkná, je. A ten soundtrack jako audio vůbec obecně tam bylo vynikající. To mě hodně bralo. Možná je to i těma novýma sluchátkama, jako, že slyším víc detailů, ale každopádně výborný dílečko a těším se na to, až si to dáme zase někdy jindy. Dobrý to je.